Takže, menší vsuvka a update, je tam řetěz. Takže už aj jsem poštoval spojku, už aj zabírá spojka, když se pořádně roztočí zadní kolo. Musím teda ještě vyřešit tady tenhle řetěz, ten mě sere. Pardon za ten výraz. Protože s těma řetězama to je taková drbačka. Prostě to se nedá. Ale budu muset ještě vyřešit problém se zaplováním. Buď je špatný byt, nebo je špatný stator. Na statoru je špatný asi snímač otáček. Ale hlavní věc, jakože co se mě teďkom podařilo, no tak je ten řetěz, který jsem musel zkracovat na dvakrát. takže tak. Tak, borci. Namontoval jsem páčku do kompresora. Funguje. Plynové lanko jsem vedl tam, kam má jít. Zadní brzdu ještě pošefím nějak. Takže sami vidíte, že prostě si moc nechce. A udělám tam nějaký takzvaný cable management. To znamená, že prostě nějak udělám ty kabely. A prostě jdu tam, kam má jít. Možná se omlouvám trochu za klepající se obraz, protože se mě klepou ruky stresem, nebo radostí, a nebo prostě já se klepu celý. Protože dneska bude asi první start. Ne, prostě těším se strašně moc. Protože, aby jsem uvedl tu babetu do takovéhoto stavu, jakým je, tak strašně moc času, strašně moc prostě. Práce kvůli. Ale stojí to za to. Stojí to sakra za to. Takže hoši, babeta. Po strašně dlouhém měření a kontrolování všeho možného jsem zjistil, že špatný git. Prostě špatný git. Nějakým způsobem nevím. Musel jsem koupit špatný. A tak jsem objednal z Motomaxu, tam jediný měli skladan tečkom git a šlapací řetěz. Tak jo. Až to budu montovat, tak se ozvu. Takže. Díky moc, Motomax. Poslali mě balíček, došel git a řetěz. Asi to rozbalím a ukážu vám to. Tak. Pecka. Motomax git. Krásný. A řetěz. Čili. Beru to. A jdeme si to namatovat. Nemontovat. Už jsem zblblý. Takže, mám tady udělátko. Nachystané pro první start. To je tady benzínek. Směs. A mám tady teda ten řetěz a git. Jo. Když to ukážu, to tak je jinakčí a snad i funkční. Ne jak tady tahle ta potvora. Měli byste vidět, teďkom si řetázek rozbalím. Krásně zabalený. Kvalitní výroba. Řeťácký řetízek. Výroba ze Strakonic. Prostě kvalita. Prostě, no. Krásný nový řetěz. Pasující. Bomba. Dobro, já si to jdu rozdělat a navléct. Řetěz by fungoval. A akorát si tam musím teďkom zapít ten git na cvičku, zkusit disklu. Takže první věc, co si teďkom tady udělám, musím se nejdřív trofit do hlavy, do šroubku.
si oddělám tady git. Hned vám ukážu, jak je tam připevněný. Vymyslel jsem úplně super věc, takže žádné objímky, nic. Prostě využijete tady této díry, s tím, že tady tyhle ty přichytky jsou s obou stran. To vymysleli suprově, obzvlášť pan Zdeno Metzger. Bude k potřebě, nebo budete potřebovat tady šroubek, klidně pětku, klidně šestku, já bych spíš doporučil pětku a matičku. Plus tady takovýto šulek, který dáte sem a vlastně, jak vy to přiděláte, tady z této strany stáhnete, tak ono se vám to přidělá tady k tomuto z té spodní strany a drží. Já si odpojím tady git, odmontuju z něho svícu a přimontujeme nový, nebo druhý. Šrubujeme. Vypadla nám svíčka. Tak. Přidám svíčku a zkusíme jiskru. Tak. Může se zkusit jiskra. Je tam jiskra. Výborné. Bereme směs. Tak. Uvidíme. Startujeme to BMW, benzínové motorové vozidlo. Nejdřív, vole, musím zapnout kohoutek. Vole, není možné. Šíjono to jede.
teď jsem doma, najezdil jsem asi 9,5 km jenom. Babě to mě nechtěla zdechnout. Nějakým způsobem se urval dekompresor, tak ten musíme vyřešit novým lankem. Bohužel. Tak, babě to je zaparkovaná. Tady u Pionýra. Spokojeně si tady stojí v garáži. A čekají na další projížďku nebo opravu. U Pionýra je to oprava. Takže krásnou jiskru, akorát nechce je chytit. Asi je ucpaný trochu karburátor. Tak ten potom profoukneme kompresorem. A tady babetka čeká na opravu dekompresoru, protože se nám tady urvalo to lanko. Tak, já vypnu řetěz. A jde to, když je jenom na šlapání a dneska končím. Tak jo, tohle to by bylo, jestliže 6. video nebo 7. s babetou, kde jsme udávali postupně do pořádku a dělali z ní tedy takovou krásu, co může dělat ostudu a krásu zároveň všude možně kam dojede. Teda pokud tam dojede. Zatím to vypadá, že jedeme, nechceme zastavovat, ani když vypneme benzín, takže dobré. No proč, já se s váma teda loučím a u dalšího videa s tímto ahoj.